Pamatuju si lidi, jak jsme minule skončili v tom stroji času. Byl tam nějaký obří záblesk, nějaký záblesk, kdy jsme se momentálně snažili konečně dostat zpátky. No tak dneska asi to vypadá na to, že nejspíš asi se to trošku nepovedlo. Vítám vás dneska lidi u dalšího videjka. Dneska lidi tady máme další escape, ale tentokrát se ten příběh posune zase trošičku dál. Jak už víte z našich příběhů z escapeu, tak víte, že minule jsme se dostali teda do jurského světa. A dneska, jak si prostě uvidíte, kam se přesně dostaneme dál. No já nebudu předbíhat lidi hned na začátek, si tady musíme ještě tady získat, nebo najmout tyhle ty dvě stvoření, nějakou divoženku a samozřejmě naší krávu. A vlastně stačí, když jim dáme prostě ten start. Takže jak můžete vidět, cestujeme zpátky, nebo zpátky, cestujeme někam a whoop. No tak trošičku jsme docestovali, jak to vidíte, takže to není moc dobrý. Jak vidíte, to je nějaká ženská, kterou jsme evidentně zavalili pomocí kamenů, takže chudák divoženka, cave woman, ty kráso. A říká nám tady, že jako velmi zajímavá řeč, abych se přiznal. Jednoduše prostě vůbec nerozumíme, takže my jsme měli asi nejspíš najít nějaký stroj právě tady v tom našem stroji času, který by mohl třeba, já nevím, umíte nějaký stroj třeba překládat, jako nějaký překladač, kdyby tady byl, to by bylo velmi dobré. Ale počkej, možná tady. Ne, to není žádný překladač, kámo. Co je to? Meteorit. Ten bych si možná mohl vzít. Universal Language Medailon, kámo. Děláš si ze mě srandu, že si můžeme dát na sebe. Ne, nemůžeme si dát na sebe, ale máme nějaký medailon, pomocí kterého evidentně asi budeme rozumět všem řečím. Please help me. Dobře, evidentně chce pomoct, protože jak si je pod těma šutrákama, to by jeden neřekl, že jo. Takže nevím, co teďko reálně máme udělat. Jestli mám vzít tady toto kopí, který máme ještě z minula, anebo jestli. Já nevím, počkej, jo, já to můžu vykopat. Oh nice, tak to takhle můžeme vykopat a ženská bude v pohodě. Jenže teda problém je, že teda tu věc asi nevykopu. Ale ženská nechci jim říkat, ale jako měla by se trošičku posoupnout. Jako když už tam máš jenom jeden ten blok, tak už by to mělo fungovat, ne? Jasný, takže já to můžu vykopávat jenom tím. Aha, zajímavý, že to jsem předtím vůbec nevěděl. Prejže jí máme pomoc, aby jsme jakoby šli nahoru, takže jí máme pomoc, aby jako jí nikdo nedostal, třeba náhodou nějaký prehistorický zvířata, anebo prej nějaký domorodce. Že tam prej nahoře jsou domorodci, kteří evidentně budou tu ženskou chtít, no. To bych tady asi měl říkat. No prostě asi budou chtít prostě, já nevím, rozsekat na maso nebo něco v tom stylu. Žádný prasárny, vy prasáci. Tak se vrhnou nahoru a ženská snad půjde za náma. Dobrý, jde za náma, je to v pohodě, jinak mi sakra řekněte, co je sakra tohle. To vypadá jako kdyby to byla nějaká, já nevím, zlatá žíla nebo kámo, ne, já vím co. V tom jsou ty, v tom jsou takový ty, no. Já už jdou po mně. Bože, ani se nemůžu vyjádřit, a už tady po mně jdou. No v tom sakra jsou zadělaný ty, má nějaký mušky, který, nějaký komáři, který vysáli nějakou tu krev, že jo, z těch dinosaurů. Logicky. Takže my jsme vlastně, teďko mi to vlastně došlo, já jsem na začátku řekl blbost, my jsme vlastně nešli do minulosti, my jsme šli do budoucnosti, ale dostali jsme se jenom jakoby o jednu nějakou tu éru dál. Takže vlastně, ano, konečně jsme se dostali konečně jako blíž tomu, kam jsme se chtěli dostat, ale nedostali jsme se úplně ven. Takže to je trošičku na prd, co si budeme. My jsme teda jednoho tady divokého muže jsme dostali, což za to jsem teda docela rád, jenom teda musíme stát pozor, protože tady divocí muži po nás teda jako tady jako půjdou, protože jich fakt jako chtějí asi dostat. Můžete mi sakra vysvětlit, co je sakra tohleto? To je jako kdyby tady byli ilumináti nebo něco takového. Ne, že ilumináti, takový ty Anonymous, takový ty týpci. Vidíte to? Další znak těch Anonymous. Proč mi přijde, že tady evidentně bude asi nějaký jako větší příběh, než jenom, že prostě musíme pomoct nějaký ženský utéct. Vypadá to, že jo, tamhle jsou další. Jak kdyby nás sledovali, ty kráso, to se mi moc jako reálně nelíbí. Ale nevadí, ale půjdeme teda nahoru a zachráníme ženskou a budeme největší hrdinou a možná si i, no, nebudu říkat, co, no, vrzneme, co, nic jsem neřekl. OK, vezmu si jídlo, takže se hezky najíme, aspoň získáme zase zpátky HPčka. Co za ženská, už jako seš v pohodě nebo ne? Počkej. Tady si můžu dokonce i craftit nějaký věci, možná jak to vypadá, ale spíš asi ne. Hele, mám tady dokonce další maso. Můžu se vyspat? Ne, jenom v noci, no tak jako vždycky. Já aspoň jsem se posadil. Jdeme ven. Ženská, tak seš v pohodě už, nebo chceš ještě dál? Chceš ještě dál, koukám, jo? Tak ti ještě stále budeme pomáhat, můžeš mi říct, je to tady nějaký pták. Dobře. No víš, jak tady máš asi evidentně tvůj domov, tak zasvětíš mě do tvého domova. This is my hut, jako jsem říkal, je to jejich baráček. Jasně, vám teďka jsem říkala, že mám prej jako jít tady po té cestě,
a že prej snad jako dosáhneme nějakého lesa? Ne, do nějakého lesa prej chodit nemáme, tak to je ten rozdíl trošičku, no. Takže jo, takže máme jít do nějaký komunity jejich, na to jsem docela jako osobně zvědavej, takže měj se ženská, doufám, že si to tady užiješ sama a já mezi tím teda půjdu někam dál. Dobře, tady máme teda taky nějakou jako věc, co bychom si mohli sebrat, samozřejmě nějaký maso, děkuji. A šnečky tady máme, oh nice, šnečci budou mrtví, dobrý, mrtví šneci. Co sakra, máme tady to? To je jak nějaký obří totem, počkej. Jo, ona mi říkala, že nemáme chodit do lesa, to mě přijde jako když je cesta do lesa a tamhle to je nějaká jako ta cesta k té komunitě, tak pojďme spíš jít k té komunitě, já budu doufat v to, že se dostaneme do správného města nebo do správný VTF. To je nějaká další ženská, asi menší než teda tamta a prej, že jí máme teda pomoct. Kvůli tomu, že prej teda jako ona ztratila nějakou pracku, nebo jak to mám vysvětlit, prostě svůj key tam ztratila, takže jo, ten key musíme tady v té děuře prej najít a počkej, to jsou piraně, ne? Nejsou to piraně? Kámo, to jsou piraně? Jako vážně, hej, ta ženská mě chtěla na to, vám mě chtěla jenom prostě, abych skočil dolů, na 100%. Počkej, a já ty piraně, teďko skvěle se pokusím zabít všechny, jo? Protože jestli se mi to nepodaří, jak jsme to tady být, protože, hej, no HPčka, no chápem se. Já jsem si myslel, že to tady nikde, ale prostě to tady nikde není, jako, to je fakt špatný, ty piraně jsou úplně všude. Ale zatím je to v cajku, jako zatím přežíváme, takže já teďko tady teda pozabijím všechny ty piraně, již má těch tady je, ale to je úplně šílený. A hlavně mi řekni, kde je ta věc, kterou máme jako najít, to mi jako kdo řekne, sakra. Piraně, běžte do háje, piraně, běžte pryč, bože, kámo, kam mám jít, já hej, potřebuju kyslík, díky, kyslík, piraně, zabiju všechny, no tak asi prej nezabiju, no to je fakt úžasný. Počkej, já jsem se spadnul tady teďko nahoře, jo, no tak to je aspoň nice, to jako na jednu stranu je celá dobrý, ale nevím, kde to mám teda hledat, to mi jako řekněte, to mi jako fakt řekněte, kde mám hledat tu nějakou tu její key, kurňa, běžte, už, prej jsem dal revenge nějaký ty piraně. To je ono, to potřebuju. Dobrý, mám to, tak teďku mě stačí, když umřu. Dobrý, hele, umřel jsem, máme to, tady to máš ženská, vem si to a jo, vodička, prej máme najít její mámu v vesnici a že nám prej pomůže. Tak jdeme teda do vesnice a já doufám, že teda nějaký ty týpci po nás nepůjdou, protože to by nebylo moc dobrý, aby co si budem. Nejlepší by bylo, kdyby prostě nějaký ty ženský šli jako za náma, to jako bych byl samozřejmě rád. Kámo, nějaký diamanty, dej, co to je, nějaký rubín, díky moc. Za to, když tak můžu třeba, já nevím, platit, můžete jí platit rubínama, to by bylo velmi dobré, jsou to prase tady, tyjo, oni mají má hostinu, ne, mně přijde, to je šílený. Ok, ale tak kam teď, jako, abych se přiznal, tady mám nějaký prasátko, kde mám najít tu její mamku, kde je ta její mamka, to je ona, ty nejseš ta její mamka, tamhle je mamka, no jasný, hele, ona chce nějaký rubín, I'm not from there, I can tell, don't you like these crystal, we haven't found many of these, can you help my son on the hill. Počkej, protože si tady ty rubíny teda vzít máme, jo. To ona mečko teda jako říkala, že si je prej všechny mám vzít, prej jsou tady v té jejich vesnici 4 kompletně, jo. Takže bychom je měli někde tady jako nazbírat. Tak já jim tady prohlídnu ještě nějaký ty baráčky. A jestli tady nějaký ten rubín teda najdu, tak bych to tady jako všechno sebral, že jo. Přece jenom, když mi říká, že si ty rubíny vzít můžu, tak jako proč ne, že jo. I když nevím, k čemu mi budou, ale budu doufat tajně, že k něčemu mi asi budou. Vypadá to, že máme kompletně všechny 4, this should help fix the machine, but I need something to help hold everything together. Já si ještě prý máme teda pomoct nějakému tomu synovi, to je nějaký tý ženský, když teda ale nevím jako na jakém kopci by to teda asi mělo být, prej, že na nějakém hillu, ale můžeš mi sakra říct jako kde ten hill je, to by mě jako celkem zajímalo. Vypadá to, že to bude asi nejspíš někde tady, protože ten kopec jako není nějaký extra velký, ale nějaký týpek tady je, takže čau kámo. Co potřebuješ? On mi říká, že prej mám posekat tady tu trávu, no tak to je super, no tak jako posekáme trávu a prej, že máme posekat pomocí tady tohohle obřího mamuta. Takže co mám udělat pro to, abych teda jezdil na mamutovi? Jasný, prej, že mám takhle normálně jako držet shift u něj a on že si uvědomí, že jako že nejsme žádná hrozba a tím pádem budeme jako v cajku, jasně. Yes, kámo, počkej, shift? Furt jako ne, jo. Furt mi to jako nedovolíš, nebo jak to mám jako brát, počkej. Shift, tak, super, jo, jedeme, počkej, ale já mám jako takhle vyskočit, jasně, tak super, hele, dáme si F5-ku, jedeme lidi na mamutovi, no tak parádička, tak posekáme tady teda zahradu, jako jejich jakou krásnou zahrádku, nevím, kolik to přesně teda mám posekat, já jim doufám, že nemusím sekat úplně kompletně teda všechno, i když to teda vypadá, že asi bohužel budu
budu muset úplně kompletně celý ten palou posekat, což jakože nějak nevadí, ale jenom se docela divím, že to jako, proč to mám dělat já, když to měl udělat ten kluk, ne? To jako je hrozný, dodo, ještě mi takhle tady budou využívat. Si připadám jak v nějakém simulátoru na Féra, kdybych tady prostě sekal zahradu. Má prostě simulátor sekání trávy, jak jsme měli, že Lone Mover simulátor, tak úplně na 100% to úplně něco podobného. V tomhle tom by vyhrál Martin, si pamatuju, jak on vyhrával úplně v tomhle tom simulátoru a já jsem to vůbec nedával. Na 100% by prostě zapnul nějaký ten game mod a prostě jel by. Jel by jak nivsk. No dobrý, jak jsme to teda udělali, už mi tady za to děkuje, takže pojď, já tady to mamuta dám teda sem zpátky. Dobrý, akorát problém, že já se odsud teda teďko nemůžu dostat, takže mamute, dobrý, tak mamut uteče. Ježi, já mu mám ještě pomoci jemu tátovi, tady tomuhle tomu týpka tátovi máme ještě prej pomoc prej v nějakém lese. Ale počkej, dík, oni mi říkali, že hlavně do lesa a ne les. To se mi moc nelíbí, ty kráso. Jenom nevím, kde teda ten les mám teďko najít. Podle mě ten les bude právě tam na té druhé straně. Jestli se mi tam něco stane špatného, tak to fakt jako moc dobrý nebude. Kámo, co to tady máme, to nějaký pes? Nechápu, co to sakra bylo. Spíš to vypadalo jak možná něco jako pes lomeno klokan. A jo, ale čím na to týpka, nejasný lovec. Hey, are you ready to hunt a dark lion? Temnýho lva, kámo. Tak jo, tak jdeme. Pojďme mě dovede do nějaký kejvky, no tak na to jsem teda reálně zvědavej. Ukaž mi nějakýho temnýho lva, nebo tmavýho lva, spíš v podstatě se takhle asi bude říkat. Kudy, kámo, teďko? Protože tu máme na dvě strany, takže... Jo, tudy, dobrý. Oh, kámo, hele, už jsou tady, tak pojďte, jdeme tady krásně pozabíjet. No má NPCčko versus další NPCčko, no to je fakt jako skvělý. Akorát teda nechci říkat, ale já už jsem na pokraji smrti, no to je úžasný, já už jsem umřel. Ježmana, nech mi krávu, bože. Dobrý, to nebyly ještě ty, který jsme teda jako evidentně asi měli chytat. To jsou prostě jen nějaký číči, který tady jako na nás jaksi čekají, než je... Oh, počkej, to mi nepřijde moc dobrý tohleto, co to sakra? Ježmana, nějaký Tygře! Dobrý, máme tygra hotovýho, takže parádička. Jo, pozor, hele, tady je. To je medvěd, ale kámo, to není žádný lev. Jako, nechci říkat, možná se to poplet. No co teď, kámo? Jo, tady je ta kejvka! Aha, ok, you are going to go in and finish it off, bring me back the fur. Dobře, takže mu máme teda přinést nějakou tu kůži z něho. To je on, kámo, tak to nevypadá hezky. To je spíš jak panter, než že by to byl nějaký lev. Nechci říkat, docela dost mě rychle zabil, tak to není moc dobrý, ale jo, prej je to teda Dark Lion, ale vypadá to fakt spíš. A počkej, kráva ho zabila, to si mi dělá chcenu, že já jsem takovej jako pepega, že já ho nezabiju, ale zabije ho celá moje kráva. WTF? To je, co to sakra, kámo, co to je za pavouka? To bylo rychlý, nechci říkat, to bylo fakt rychlý, získali jsme tady cobweb a k čemu, co by to tady napsalo? Jasný, že prej pomocí tady tohohle cobwebu můžeme spojit právě ty rubíny a že bude to dohromady, takže už to můžeme nějak spojit a můžeme odsud odjet. Tady máš tohleto a jo, vypadá to, že máme kompletně všechno, takže můžu to nějak spojit? Schválně. Možná to bude muset spojit až doma, tak teďko se rychle nějak dostaneme teda k tomu našemu stroji času a snad odsud rychle zdrhnem. Ježišmarja, kámo, už jsem teda v té kejvce, ale z ničeho nic tady na mě teďko začaly útočit ty. Ne. Takže tu celou cestu musím jít zpátky znova, jak si ze mě srandu. No je celkem velká škoda to, že teda jako tady nebyly žádný zmínky o těch iluminátech, nebo co jsme to tady jako měli, nebo o těch Anonymous, o těch týpkách. To jako osobně se přiznám, že docela velká škoda, že když tady zrovna takovýhle jsou tyhle ty známky toho, když je možný, že se to třeba ukáže až někdy příště, nikdy nevíte, moc se vám, že spavnou další, jak si změl legraci, žádný takový kámo, nic nebude, prostě jdeme dolů, jdeme tady opravit náš stroj času a bude to snad v pohodě. Takže hele, teď to mám teda všechno dát do hopru, cobweb a 4 rubíny a měl by to snad fungovat? Dobrý, spravili jsme stroj času a máme konec mapy. Uvidíme se lidi příště u dalšího pokračování, kde teda doufám, že teda se konečně dostaneme někam, třeba někde, kde to bude daleko víc bezpečnější, no uvidíme. Uvidíme se příště a tady se mějte. Čus.